Uchelné se slaví vzácné jubileum od založení místní jednotky sboru dobrovolných hasičů a v rámci oslav proběhly další hasičské aktivity. Máme vlastně další den, kdy máme vlastně oslavy od 100 let výročí založení vlastně sboru dobrovolných hasičů v Uchelné. Jsme jakoby začali spanilou jízdou v obci. Po té spanilé jízdě vlastně bude následovat doprovodný program. Pro přihlížející diváky bylo připraveno několik autentických ukázek, jako například vyproštění zraněných osob z auta při dopravní nehodě. Tady přijede statní jednotka z Lučína, bude probíhat vyprošťování, ukázky hašení, ukázky parní stříkačky a ukázky té novodobé a historické techniky. Občanům se mimo jiné představila technika, kterou hasiči používají ke své práci nebo přemisťování. Velmi zajímavá byla bezesporu technika, dnes již označována jako historické unikáty. O zábavu vlastně se taky budou starat místní dobrovolní hasiči při ukázkách techniky a vyprošťování a různých dalších akcích. Oslavy pokračovaly i pestrým hudebním a kulturním programem. Nejmladší děti s radostí využívaly nafukovací atrakce. Děti s velkým nadšením také skotačily v pěně. Každý starosta je rád, když v obci funguje zásahová jednotka a hasiči, to můžu říct i o Uchelné za poslední 4 roky a tímto bych jim poděkoval nejen za tyto velkolepé oslavy 100. výročí založení, ale za celou spolupráci, kdy se z hasičů v Uchelné během těch let, co jsem říkal, stala jedna z nejvýznamnějších složek v obci. Chtěl bych poděkovat určitě všem dobrovolným hasičům místním i okolním, kteří se dnes sjeli s tou technikou, kteří nám pomáhají i z okolních SDH a taky hlavně z družebního Polska, kteří k nám dorazili jak na soutěže, tak nám pomoct i při dnešním dni a také samozřejmě na ukázky techniky. Z Uchelné, Radana Doležilová.